Slánský akvapark se opět otevírá veřejnosti. Skončila jeho půlroční rekonstrukce. Technici především provedli kompletní výměnu podhledů, vzduchotechniky nebo skleněné fasády budovy. Ta rekonstrukce byla poměrně náročná. Ono, když kamkoliv sáhnete budově staré 22 let, tak na vás vykoukne nějaké překvapení, ne vždycky milé. Nyní ale rekonstrukce za 30 milionů korun u konce a akvapark se otevírá 4. června, a to v rámci dětského dne na přilehlém atletickém oválu. Doufám, že dorazí spousta slaňáků, rodin s dětmi, jsou tady pro ně připravené atrakce, soutěže a podobně. Ve 12 bude oblíbená hasičská pěna a ve 2 hodiny by se měl otevřít akvapark. A jako bonus prvních 100 návštěvníků dostane malý dárek. Dospělí zaplatí za hodinu v akvaparku 110 korun, děti 80, tedy více než před rekonstrukcí. Další zvyšování vstupného ale město ani jeho společnost zatím neplánují. V tuhle chvíli ho zvyšovat nebudeme aktuálně, ale do budoucna to nemohu vyloučit. Uvidíme, s čím přijde jednatel společnosti. Slánský akvapark je otevřený ve všední dny od 2 do 22 hodin, o víkendech už od 9 do 10 hodin večer. A to jak ve školním roce, tak při blížících se letních prázdninách.